Takže Jaroslavice, Tečovice. Dobře, kluci, hrajeme, dá? Říkal, že to vezme kluci, že bych nechal. Říkal, že mám braní, ne? Ne, braní, ne. Já jsem chtěl být prostě. To obrovské, ale to je jedno. Oni to, jak si volí. Oni také na hostkami. On říká, že aj spoustu těch, že to vypeskoval, ne všechno. Pěkné! Vole, to bylo pěkné. Ještě má co? Vole, on zás má, on zás má má. Ne, to má nějaké nebojí, to co to dělá. Ale to má nějaké nic na vojí, jako víš, jako až na tom rozsesí bezní to Salaš a od Salaša běhali a Jura jenom, ale s číslama nevím, co to bylo. A Jura na mě byl lidu z toho, jako tohle, víš. On vzdělával ještě z železného muže a tady to a ten nebyl. Ale Jura právě na mě hulákal, ale tam byl, když tam mají mladí, víš, jako. Yeah.
Dobře. Dobrý zápas. Tak pojď, Kristián. Ven! Počkej, pojď ještě!
15 minut, tak to dohrajeme v klidu, bez zranění. No konečně, Kristian dal první branku. Jej. Krásně. Výborně, golman. Takže. Takže skončilo to 4-0. Jaroslavy se vyhrali. Pánové, ale hudka skončila.
Premiére, vole. Dobře, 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 dob